naše přátelé ještě co jsou venku. Tak milí přátelé, já bych vám chtěl poprosím vás teď o pozornost, děkuju. A jako naším tady teď posledním hostem před obědem je Daniela Fischerová. Já prosím vás, ještě si klidně Danielko hačně na chvíli, děkuju. Já si také posadím, vidíte na nás trošku. Přátelé, pro mě je to taková docela slavnostní chvíle, anebo alespoň řečeno velká radost. My jsme se s Danielkou domlouvali už několikrát na Gošárnu a já jsem už tak zvolil takový jemný emoční nátlak, že teď už je to tedy 10. Gošárna, jubilejní a že tady opravdu je to tentokrát otázka srdečních hostů a tak dále. Já to řeknu jednoduše. Jak už jsem naznačil, tak v těch 90. letech, když jsem jezdil na ty zásedy, tak jsem tam potkal několik bytostí, kterých jsem si moc vážil. Daniela je jednak známá autorka, především divadelní a rozhlasová, ale také spisovatelka. A to je pro mě taková jedna větev jejího života a druhá větev jejího života, ač je to jeden strom, tak je duchovní cesta. Začala jako jogínka, přešla k buddhismu, setkali jsme se na zásedech v 90. letech. Já cítím potřebu vám říct takový jeden krásný příběh. My jsme pak ještě natočili Gen. Já jsem jako režisér a Daniela jako postava pro ten cyklus Galerie elity národa. No, takový nadnesený název. On to pak někdo překřtil na Galerie elit národa. Ale myslím, že tohle patřilo k těm případům, kdy to spíše sedělo. To prvé. A já bych vám řekl příběh. Když bylo Danielce 29 let, byla relativně čerstvá absolventka FAMU. Říkám to správně? Čerstvá po 4 letech absolventka FAMU. Tak napsala knihu napsala divadelní hru o François Villonovi. Hodina mezi psem a vlkem. Ten titul je známý, možná ho znáte. A stala se taková věc, že komunisti nevěřili, že to mohla ta neznámá 29-letá dívka napsat a mysleli si, že kreje někoho ze slavných autorů měli podezření na Milana Kunderu nebo na Pavla Kohouta. Ten příběh je krásný. Nebyl to Kundera, nebyl to Kohout, byla to Fischerová. Danielko, vítej tady ještě jednou. A ty už si stačila možná úplně nepatrně nasát atmosféru. Vnímej prosím tě nás tady jako publikum přátelské, publikum otevřené. Já bych tě moc poprosil, aby si pověděla něco ke třema základním věcem. Za prvé, jak jsi se dostala na duchovní cestu a proč? Co to je duchovní cesta? Za druhé, na co jsi na té duchovní cestě přišla? A za třetí, na co by si lidé měli dát na té duchovní cestě pozor? Moc ti děkuju. Já budu tamhle poblíž a když tak jsem připraven vstoupit či zasáhnout. Děkuju moc. Nebojte se, Danielka je velice zkušený řečník a vůbec není hozená do vody. Děkuju. Ještě jednou, dobrý den, vážení. Slyšíte mě až tam vzadu? Ano? Je to lepší takhle? Je to lepší takhle? Ano. Takhle. Děkuju. Já vám mnohokrát děkuju za pozvání, ale přiznávám, že ještě dneska dopoledne v autě jsem měla úplně mylnou představu o rámci podniku, do kterého jedu. Očekávala jsem 10-15 duchovních podivínů v malé místnosti. A nic jsme si s Igorem nepřipravovali, bude to improvizando mirando, takže berte to prosím tak. Jak mě Igor požádal, abych řekla, jak jsem se dostala na ty duchovní cesty, i když ten pojem zní tak afektovaně a divně, ale nevím lepší.
Je na tom něco zábavného a něco povzbudivého? Řeknu vám, jak se to opravdu stalo. Já jsem nedostala křesťanskou výchovu a v době dospívání jsem byla spokojená ateistka. Nijak mě to zvláště nezajímalo. A pak se mě ve 20 letech stalo, že jsem utrpěla poměrně vážnou autohavárii. Rozsekalo mě to, byla jsem autostopařka, rozsekalo mě to natolik, že jsem asi 5 dalších měsíců strávila v různých léčebných zařízeních. A teď je třeba věděti, že já jsem byla neuvěřitelné nemehlo. Já jsem byla absolutní brambora. Od třetí třídy do promoce jsem byla osvobozená z tělocviku. Nejprve kvůli nějaké nemoci a potom už z lenosti, zbabělosti a zvyku. Protože když 5 let absentujete v tělocvičně, tak už se tam nemůžete vrátit. A já jsem nikdy, nikdy, nikdy v životě nepřešla kladinu, nepřeskočila kozu, nevyšplhala po šplhadle, neumím bruslit a neumím jezdit na kole. Největší brambora z celého brambořiště. A získala jsem k tomu takový ten poněkud přezíravý vztah, že ten celý svět, upocený svět tělocvičení a sportu, to není pro mě. Já mám na starosti lepší věci. A pak přišla ta autohavárie. A když mě po 5 měsících pouštěli z kladrub, z rehabilitačního zařízení, tak se mi jedno koleno vůbec neohýbalo. A aby mi to nebylo líto, tak jedna ruka byla zahnutá jako kramle a měla úhel, jestli si to dobře pamatuju, po všech těch rehabilitacích 15 stupňů asi tohle dokázala. Tam se dělá, v kladrubech se dělá závěrečný pohovor s psychologem a psycholog mě, 20-leté holce, řekl, že když budu hodná a naučím se na té ruce nosit kabelku, že se stejně vdám. To se v žádné 20-leté holce nechce. Potom mě nebeská režie, taková ta náhoda, nenáhoda mě přihrála. Pamatuju si to, jako dnes bylo to v kadeřnictví. Tam ležel nějaký obrázkový časopis, nějaká vlasta nebo květy. Tam byl kratičký článek o jisté madame Osius, americké to milionářce, která také měla autohavárii a všechny její miliony jí nepomohly. Ocitla se na invalidním vozíku a pak se objevil nějaký indický jogín a ten ji rozcvičil do té míry, že madame Osius nejen z toho vozíku vstala, ale tu dobu trajdala veselé po světě a vedla jogové kurzy. Já jsem netušila, co to yoga je. To bylo tehdy abrakadabraka, neznámé slovo. Ale řekla jsem si, no když to mohlo pomoci v americké milionářce, zkusím to taky. A rovnou nohou jsem šla a přihlásila jsem se do prvního jogového kurzu, který jsem potkala. A na těch prvních lekcích vzpůrné koleno se neohnulo ani trochu, takže když ostatní cvičenci tam poklekali a dělali všelijaké asány, tak já jsem se hrdě tyčila nad nimi. A poenta tohoto příběhu zní, že do 3 měsíců jsem seděla v lotosovém sedu. Víte, co to je? Takové ty nožičky zapletené jako precvíček, což jsem vůbec netušila, že ještě někdy toho budu schopna. Co nezvládla ta drastická rehabilitace, která bolela jak prase, tak to zvládla ta měkká a vlídná yoga. A já jsem si tenkrát řekla, sakra, sakra, to bude nějaký chytrý systém, když tohle to dokáže s tělem, třeba toho ví ještě víc. A přicucala jsem se k tomu jogovému hnutí. Je tady ještě, prosím vás, já už jsem stařešina v této místnosti. Je tu ještě někdo, kdo pamatuje začátky jogového hnutí u nás? Ještě někdo? To byla tehdy, aspoň jak já jsem to viděla, naprosto skvělá záležitost. Byla to jediná legální alternativa ke křesťanství. Když někdo nebyl křesťanem, přece jenom v něm hlodalo nějaké to duchovní hledání, tak to jogové hnutí proto bylo jako stvořené. A já jsem s ním vydržela dalších asi 20 let a za mnoho, mnoho, mnoho této joze vděčím.
brzo mě přestalo zajímat, jak se natahují šlachy a ohýbají klouby, a začala mě zajímat ta filozofie, morálka, která se k tomu vázala. Báječná doba, na kterou vzpomínám s velkou vděčností, a když už mám tu možnost to říct, tak hluboká poklona paní doktorce Miladě Bartoňové, která to tady založila, tu káru hrozně dlouhou dobu táhla. No a záhy se ukázalo, že není dost kvalifikovaných učitelů, že přece jenom těch šafránových rouch, jak jsme tomu říkali, kteří přijížděli, jogíni přijížděli z Asie a tady vždycky vedli nějaký kurz, tam bylo narváno. A pořád víc a víc bylo zájemců, neustále se hlásili další a další lidé a ukázala se potřeba najít nějaké, ne učitele, to je moc vznešené slovo, prostě ty nejběžnější instruktory v jogi, aby vedli další kurzy. A já jsem byla v té první brázdě, koho požádali, a s tou nepetičnou drzostí mládí jsem řekla, proč ne. A asi 10 let jsem dělala instruktorku. Ale co je na tom zábavného? Tehdy to všechno bylo pod hlavičkou ČSTV, jestli to řeknu správně, Československý svaz tělesné výchovy. A abych ty kurzy mohla vést a dostávat za to dokonce omamné peníze, tenkrát bylo 17 korun za hodinu, tak abych to mohla vést, tak mě ČSTV muselo vystavit legitimaci a já jsem byla, poslouchejte vážení, já jsem byla cvičitelka druhého stupně. Ten první stupeň, ten už organizuje olympiády a prostě pak už jsem byla jenom já po tom prvním stupni. A je v tom něco povzbudivého, jak se v tom životě opravdu může stát absolutně cokoliv, jak z té brambory, a já dodnes prostě jsem strašně nešikovná, jak z té brambory všech brambor, rozeného nemehla, co od třetí třídy nestrávil v tělocvičně ani 10 minut, tak jak se může stát cvičitelka ČSTV druhého stupně? Takže i z vás se ještě v tomto životě můžou stát lovci medvědů nebo salonní kouzelníci, jo? Všechny cesty jsou otevřeny. To je jedno povzbudivé sdělení z této historky. A druhé, a teď si to necukruju, teď to opravdu není taková ta kvaziduchovní sna, jako všechno vidět, jen z té dobré stránky. Toto je ryzí pravda v tom životopise. Ta autohavárie se ukázala jako jedna z nejlepších událostí, které mě kdy potkaly. Kdyby té nebylo, tak mě ani nenapadne prostě strčit nos do nějaké místnosti plné cvičenců, upocených třeba ani náhodou. Tak, a co si chtěl ještě vidět? Jak to potom, jak k tomu došlo, že ta cesta malinko zahnula jiným směrem, a to k buddhismu. Na té józe, kterou opravdu tenkrát vedli velmi kvalitní lidé a dodnes mám pocit, že jsme brali z čistých rukou, tak mě začala strašně zajímat meditace a vyzkoušela jsem, co prostě se tam nabízelo, tak všemožné typy meditace jsem zkoušela. A v roce 90, zase taková ta náhoda, nenáhoda, mě jedna kurzovní kolegyně zavolala, že je tu nějaký nový učitel a učí nějaký nový typ meditace, a jestli to nechci zkusit. Já jsem řekla, samozřejmě nový typ meditace, jedem. A netušila jsem, kam jedu. Ani jsem snad neměla tu jasnou představu, že jde o nějaký buddhismus. A mělo to krásný nástup. My jsme přijeli, konalo se to na Moravě v Ludvíkově, a my jsme tam s touto kolegyní přijeli o něco pozdě, takže přednáška úvodní už běžela. A tam stál muž jménem Mirko Frýba, který dlouhou dobu žil ve Švýcarech, takže měl takový přízvuk. A když jsme vcházeli do té místnosti, kde už byla spousta zájemců,
tak on se na nás otočil a říkal: holky, holky, a co vy jste zač? No, já chci vědět, jste křesťanky nebo co? Nic proti Ježíšovi, Ježíš prima chlapík. Ale my jsme tady kvůli Budhovi. To byl můj první kontakt s buddhismem. Ježíš prima chlapík. A tam jsem se poprvé potkala s pojmem meditace vipassana. Prosím vás, protože netuším, co jste minulých 10 let všechno probírali. Kdo tady zná meditaci vipassana? Kdo se s ní potkal? Ano. Dovolte mě, já, když už tu možnost mám, tak vám aspoň něco o té meditaci vipassana řeknu. Mohu? Je to buddhistická meditace, to slovo prý znamená v jazyce pálí něco jako prokouknutí, vhled, podívání se skrz. A je to tak obskurně, kuriozně jiná meditace, než na které jsme všichni zvyklí, že mnoho lidí se na první poslech vzbouří a řekne, tak teda tudy ne. Já jsem to, musím říct, že jsem to taky ten první meditační víkend nečapla. Nějak mysl nebyla ochotná pochopit, v čem je ten trik. A přišla jsem tomu na chuť až o něco později, ale když jsem tomu přišla na chuť, když konečně mě doklaplo, o co tady běží, tak celá moje mysl udělala, tohle jsem hledala celý život, jo, to je ono. Teď mě prosím vás dovolte malinko teoretizování. Všechny meditace světa a každá religiozita, každá spiritualita si nějaké ty meditační postupy vytvoří, tak se dají rozdělit na 2 základní typy. Jednomu tomu základnímu typu se říká klidové meditace, v jazyce pálí samatha, a pak je tam vipassana, to je ten druhý typ. A ty klidové meditace, samatové meditace pracují s myslí tak, že řeknou člověku, zavři smyslové brány, zavři oči, nevěnuj se sluchovým podnětům a snaž se utišit myšlenky a ponořit se do hlubokého klidu. A když se to zadaří, což vy tady většinou určitě znáte, když se klidová meditace zadaří, tak je to blaho a nádhera. A je na to taková metafora, že když se povede samatová meditace, je to jako když ležíme na zádech ve člunu, na hladině jezera, ta hladina je úplně klidná, je bezvětří a nad námi se klene ta úžasná hvězdnatá báň. A vipassanová meditace dělá pravý opak. Vipassanová meditace říká člověku, vůbec tu mysl neuklidňuj. Nech ji, ať řádí, jak umí. Ať se tam valí ten nekonečný proud myšlenek a obrazů a představ, vzpomínek, plánování, emocí. Všechno to nech běžet. Vůbec tomu neklaň žádné zábrany. Jenom se na to dívej. A to není ležení ve člunu pod hvězdnatou bání. To je jako když jedete na raftu, sjíždíte divokou řeku a teď v té řece kolem plavou mrtvoly, piraní, kusy větví, kamení. Každou chvilku vás to sveze nějakým vodopádem, převrátíte se. Zmatek nad zmatek. V té mysli je neuvěřitelný chaos. Kdo někdy zkusil vipassanu natvrdo, tak vidí, že mysl je blázinec. A neustále se tam rodí myšlenky, obrazy, všechno možné, emoce tam řádí. A trik je v tom, že se na to člověk jenom dívá. Není lepší a
horší typ meditace. Pro každého člověka je nějaká. Nám vždycky říkali učitelé, že ty samatové meditace vedou mysl k veliké čistotě a míru. Že jako člověk, který má dobrou dispozici k těm klidovým meditacím, tak pak i v normálním životě prožívá mír. A ta vipassanová meditace, že vede k pravdě, že její cíl je vidět věci tak, jak doopravdy jsou. Je to meditace pro zvědavé. A mě to, když jsem konečně, jaksi doklaplo mě to, tak jsem si řekla, to je to, co jsem hledala celý život, to je úžasné know-how, prostě to je úžasné know-how. A od té doby to s velkým potěšením pěstu. Potěšení je jenom zvenku, někdy ta meditace je dosti příšerná. Já si vám dovolím říct na to metaforu, kterou jsem nevymyslela, ale je velmi názorná, o rozdílu mezi těmi klidovými meditacemi a vipassanou. Představte si horskou krajinu, tam na jednom kopci je klášter a tam se mnichové učí tu samatovou meditaci. A na druhém kopci je klášter a tam se mnichové učí tu meditaci vipassanovou. A jednou z toho samatového kláštera vyjde mníšek, jde na procházku a co čert nechtěl, údolím pobíhá lidožravý tygr, vrhne se na mníška a teď ho začne sápat a už kosti křupají, krev stříká, mníšek křičí a teď ti jeho samatoví kolegové vyběhnou, pomoci mu nemohou, ale volají na něj, bratře, bratře, rozpomeň se na to, co jsme se učili a ponoř se do klidu svého srdce, do toho oka uragánu, do toho míru v sobě. A ten mníšek prostě z posledních sil opravdu začne meditovat, ponoří se do hlubin míru ve svém srdci, veškerá bolest ustane, veškerý strach ustane. A mníšek je sice rozsáván na kusy, ale zemře v hlubokém míru. A za takových 10-14 dní, co by tak stihl tygr vytrávit, tak vyjde z vipassanového kláštera, vyjde ten vipassanový mníšek. Strašný scénář se opakuje, i na něj se vrhne lidožravý tygr a začne sápání, kosti praští, krev stříká a vyběhnou jeho kolegové z vipassanového kláštera a volají na něj, bratře, pomoci nemůžeme, ale rozpomeň se, co jsme se učili. A se vší pozorností, se vší intenzivní všímavostí. Sleduj, co se ti děje, co prožíváš, jak vypadá ta bolest, jak vypadá ta hrůza, jak vypadá ten hněv. A ten mníšek z posledních sil začne si všímat a prožívá se vší intenzitou, prožívá všechny ty negace, hrůzu, strach, bolest. A zemře osvícen. To je rozdíl mezi těma dvěma meditacema. Nám vždycky říkal náš učitel, ctihodný Otama, buddhistický mnich českého původu, který teď reziduje, pokud vím, v Itálii, že je dobré mezi tím rozlišovat. Spoustu lidí přijelo na buddhistickou meditaci, začali se učit vipassanu. A prostě první, druhý den se vzbouřili a řekli, tak teda tohle ne. Já chci svoji klidovou meditaci plnou blaha a míru a tohle ne, protože je to, jako kdybyste v té klidovce pracovali opravdu na úplně minuciózní úrovni, takové té hodinářské, a najednou vám někdo dal do ruky sekeru nebo kladivo a říkal, bouchejte s tím. A říkal nám náš mnich, že je velmi dobré poznat, k čemu je tam to vnitřní tíhnutí, k čemu jsou tam dispozice a vibraci, kterou cestou chce člověk jít.
protože říkal přijet na buddhistický kurz vypasanový a tam praktikovat samátu a nořit se do blaženého klidu, to je trošku jako když si předplatíte kurz počítačový, aby vás učil Word, a potom tam týden drtíte 602. Tak to byla moje cesta. Hovk. Co jsi chtěl dál, Igore? Co jsi chtěl dál? Dej se. Ta potřeba toho duchovního hledání byla opravdu dána pouhou zvídavou otázkou, když ta yoga umí opravit rušičku, umí opravit i dušičku, a nebo tam byly i jiné vnitřní, třeba už od dětství, vidění mezer, reality, nedokonalosti, který potom třeba právě to pojmenování v buddhismu tě oslovilo. Člověk sám sobě špatným soudcem. Kdyby tam nějaké hledání nebylo, tak ve svých 660 asi jsem někde jinde. Cinkilinky? Je jedna teorie, proč se člověk stává spisovatelem, proč si vůbec vybírá tuhle tu podivnou profesi. A jedna teorie, která není všeplatná a určitě se netýká všech spisovatelů světa, ale mě ano, říká, že jsou to děti, které od nejranějšího věku, od toho ještě opravdu jaksi kolébkového, tuší, že s tím světem něco není v pořádku. Že ta realita není to pravé a začínají si už v tom věku, kdy ta mysl teprve začíná hledat cesty, tak si začínají ty malé děti vymýšlet jinou realitu. Co by kdyby, jaké by to bylo kdyby. A když se k tomu potom přidruží v dospělém životě nějaké podmínky nebo troška toho talentu, takže z takových dětí vyrůstají spisovatelé. Já znovu říkám, rozhodně to neplatí o všech spisovatelích světa, jsou různé typy, ale o mě skoro určitě, jo, že tam od začátku byl ten pocit, že tenhle svět není to úplně pravé. Tak. Děkuju, nechceš si hačnout? Ne, mě se tak... A nebo řekneš, že sedím? Vůbec ne. Co jsi to ještě chtěl slyšet? Můžu? Já teďko teda ještě otočím v tom případě list a děkuju za tu krásnou vzpomínku na vypasánu. Totiž ty máš neobyčejně široké pole působnosti. Já jsem byl jednou v městské knihovně na přednášce, pro mě naprosto fascinující, kde Daniela hovořila o řeči těla. A tehdy si vyprávěla, že proč člověk, který se takzvaně vydá na nějakou cestu letadlem, vlakem, pardon, já to řeknu, se mu zastaví stolice, zastaví se mu vyměšování. No a mě úplně spadla brada, protože Danielka řekla, teď nevím, jestli to spadá do té sféry spisovatelství, ale ne, ale ona prostě řekla, že to je z dávných časů, kdy, jestli jsem dobrým posluchačem byl, jo? Že to je z doby, kdy vlastně kmeny a tlupy, když byly napadeny, tak museli... To je ještě naše zvířecí paměť. Dokonce ze zvířecí paměti. Danielko, dokonči to, prosím. Jenom na Liborovo přání. Igorovo přání. Sice mě to odvádí někam úplně jinam, jsou tam i zajímavější věci, Igore, v té herbálce. Je to, nevím, jestli to někdo znáte z vlastního těla, říká se tomu cestovní zácpa. Když se odstneme v jiném prostředí, někam odcestujeme, tak prostě něčí tělo první 2-3 dny nekaká. Ano. A vysvětlení proto je takové, že zvíře v nás, ta hluboká zvířecí živočišná paměť ví, že jsme na útěku. Zvíře nemění teritorium zvůdarma.
zvíře si nekoupí letenku, aby odletělo do New Yorku si prohlížet metropolitní muzeum, zvíře si nekoupí jízdenku, aby odjelo někam na dovolenou. Když zvíře mění prudce teritorium, tak je to vždycky útěk. Je tam prostě nějaká přírodní katastrofa nebo nepřítel, požár se blíží. A v tomto případě, že je zvíře na útěku, zvíře nežere. A tedy ani nevyměšuje. Jo, v té kritické situaci má jiné starosti. A když my velmi prudce změníme teritorium, což naše lidské vědomí může těšit, ale zvíře v nás se bojí, že se stalo něco hrozného. Najednou to tam jinak voní, jinak chutná, jinak to tam vypadá a zablokuje se trávicí systém. Nebyla to zcela jenom jednoúčelová otázka. Ano. Já jsem totiž se chtěl dostat k té další velké oblasti, ano, o kterou ty se zajímáš, a to je ta takzvaná nonverbální komunikace. A já bych ti chtěl zase s dovolením nahrát. My jsme se dívali s Davidem na internet, trošku jsem se snažil chystat se na tebe a našel jsem tam rozhovor, který mě úplně dostal. Ano. Ty jsi uvedla, co je, zaprvé jsi řekla, proč děláš rozhlasové a divadelní hry především. Mě dostalo to procento té řeči a procento těch nonverbálních sdělení. A potom mě dostalo, že jsi tam říkala, že vlastně nejrozšířenějším jazykem živočichů na světě je bioluminescence, protože vlastně nejvíc lidí, možná lidí taky, nejvíc živočichů je na dně moře, který nemůžou čmuchat, nemůžou moc slyšet. Já jsem si to přetlumočil svítějící prdelkama. Co tě k tomuhle přivedlo a jak to souvisí s tím životem, protože ty jsi do toho velice ponořená, dosáhla si v tomhletom obrovských znalostí. Jak to vzniklo, tohleto? Hned řeknu, já se tou neverbální komunikací zabývám skoro 40 let a asi 30 let jí učím. Prostě učím jí hlavně divadelníky, shromažďuju si o tom informace, kde je najdu. Ale napadlo mě, co bych vám mohla říct z té neverbálky užitečného. Kdybyste to někde potkali nebo si to hledali na Google, jmenuje se to Iowa Card Test, Iowa americký stát karetní test, iowský karetní test. A podměšilí psychologové vymysleli takový test, vytvořili karetní hru, neexistuje ta karetní hra, oni vytvořili, nastavili pravidla a hráči, kteří tu hru hrají, jsou ověšeni nejrůznějšími čidly na principu detektoru lži. Všem je jasné, jak funguje detektor lži, že snímá nevědomé reakce těla, které neovlivníme vůlí a vědomím. Tep a napětí kůže a srdeční tlukot a spoustu dalších proměnných. A ti hráči jsou ověšeni při tom, co hrají, tak jsou ověšeni těmito čidly. A hra spočívá v tom, že si postupně snímají karty ze tří hromádek a je narafičena tak, že v jedné té hromádce jsou vždycky špatné karty. Prostě karty, které se tomu hráčovi nehodí. A nejchytřejší hráči tento jednoduchý algoritmus, abych vám to řekla přesně, odhadují zhruba kolem 40. herního tahu. Po 40 herních tazích najednou si řeknou, jo tak, tahle ta hromádka je infikovaná. Tam jsou vždycky ty špatné karty. V průměru to hráčům dochází kolem 70. herního tahu a jsou samozřejmě hráči, kteří by tu hru mohli hrát do skonání světa a nikdy by na to nepřišli. A teď přijde ta pikantní informace, která mě okouzluje. Ty detektory, které mají ti hráči na sobě, ukazují, že tělo vykazuje všechny znaky strachu,
Když se ruka blíží k té nakažené hromádce, od 10. herního tahu bez naprosto žádného vlivu IQ. Slyšíte, co vám říkám? To tělo je nekonečně chytřejší než my. To tělo všechno ví předem. Než to těm nejchytřejším intelektuálně dojde, tak to tělo už to dávno prokouklo a ví to. Takže je dobré se spolehnout na tyhle impulzy, které z těla jdou. Je chytřejší, moudřejší, pohotovější než my tady v tom velíně, kde si myslíme, že všechno víme. Tož kudy půjdeme dál, Igore? Přátelé, otázka, než položím já další. Ano. Chcete někdo, prosím, vstoupit? Než se rozmyslíte, já mám, Danielko, tuto otázku. Ano. Já jsem tady prvé v tom konci trošku mluvil o složitosti nalézání duchovních ano. učitelů. Ano. A myslím, že můžeme asi říci nahlas, že i u toho pana Freeby potom došlo u některých lidí k jisté deziluzi. My to víme i od našeho kamaráda ano. Lukáše Marvana, který také prošel buddhistickou průpravou, vy se možná znáte. Nejde mi teď o nějakou kritiku konkrétních lidí, ale jde mi spíše o nějaké zevšeobecnění, protože to je prostě moc citlivý téma. My, jak jsme se tady sešli v sále, tak většina je v nějakém procesu hledání, nalézání. Co k tomu říct a jaká je tvoje osobní zkušenost? Ano, ano. Jestli mě dovolíte, já jsem profesí vypravěčka příběhů, takže vždycky se mi to snáze řekne nějakým drobným příběhem. Řeknu vám dva, jeden se reálně stal, jeden je vymyšlený. Ten, který se reálně stal, vyprávěla indická cvičitelka jógy jednou, už je to dávno, ta paní už asi nežije, ale utkvěla mě ta příhoda dodnes. Když byla malá, když jí bylo asi 5, měla nádherné indické jméno Hansa, což znamená labuť, sanskrtu labuť, tak žila ve veliké rodině a v té rodině měla takového osobního nepřítele a to byl strýček starý, který byl náramný vsteklón a rozjívené děti, hlavně pak tuhle tu holčičku Hansu, prostě nesnášel. A ten strýček byl zbožný a strašně rád skládal svaté sliby. A jednou v předvečer jakéhosi svátku vstal a teď před celou tou rodinou slavnostně slíbil, že po celý příští den, po ten náboženský svátek, ani jednou nepodlehne vzteku. A Hansina pětiletá duše zajásala. Protože to byla výzva, to byla šance, která se nezopakuje. A ona hned po ránu natáhla do toho domu mnoho jiných podobně příšerných holčiček ze širokého okolí. Vysvětlila jim situaci a holčičky začaly dělat strejdovi indické peklo. Jako pištěli, dupali, křičeli, bouchali dveřma. A strýček se stále svatě usmíval. A jak ona říkala, no, v poledne už se usmíval v leže. A holčičky přitvrdily. A večer se o strýčka pokoušel infarkt. A prý tam opravdu ležel tam v oboře nožičky nahoře, bušila mu krev v žilách, měl vypoulené oči. Nicméně svatý slib dodržel, ani jednou za ten den nedal najevo hněv a stále se křečovitě usmíval. Padla noc. A druhý den ráno tahle ta labutinka vstala velmi časně a chtěla utéct z domu, pokud možno navždy, protože věděla, že doba hájení skončila, strýc svatý slib splnil, ale teď už jí nic nechrání. A tak se plížila, ona nám to líčila, ta paní labuť nám to líčila, jak se plížila tou temnou chodbou, ale strýček už stál v otevřených dveřích a dělal takový, no pojď sem, pojď. A ona čekala nejstrašnější výprask svých dlouhých 5 let. A
stalo se něco neuvěřitelného. Ten strýček se jí poklonil až po pás a řekl, dítě, ty jsi moje velká učitelka. Díky tobě jsem až na stará kolena poznal, jak zničující sílu má můj hněv. To už je tak nejmíň od této příhody takových 90, ne-li 100 roků. Já se tomu vzteklému strejčkovi klaním až po pás, protože byl velmi učenlivý žák a rozpoznat a uznat v tom vysokém věku něco tak zásadního, to je úžasné. Já nikomu toto přesvědčení nevnucu, já tak vidím život, že jsme tady na výuku, že prostě celý život je jedno dlouhatánské vyučování a že jsme tam všichni trošku žáci a všichni trošku učitelé. A ještě jedna učitelská historka, tentokrát vymyšlená. Jmenuje se Savitri a Savitri je indické ženské jméno. Doufám, že ji vydoluju z paměti aspoň trošku. Hari, to je mužské jméno. Hari celý život toužil po duchovní cestě, ale narodil se hrubým, hloupým lidem a těm byla jeho touha stejná. A on naléhavě prosil bohy, pošlete mi duchovního učitele, aby mě odvedl z toho nepožehnaného domu. Ale bohové mu nevyhověli. Hari se z finančních důvodů musel ženit, nebylo mu ještě ani 15. A co se jeho ženy týče, snad ani nemohl dopadnout hůř. Savitri byla rozmazlená, panovačná dívka. Byla z bohatšího rodu a pořád dávala svoji převahu Harimu znát. Začala si něco s nějakým klukem z města a Hari, aby se nedopustil vraždy, tak musel dnes a denně krotit hněv. Nebyla dobrou matkou dětem a on jim musel dávat lásky za dva. Posmívala se jeho zbožnosti a on, aby ji nedráždil, tak přestal dělat i vnější rituály, klanět se svatým sochám a skryl svou zbožnost jenom do srdce. A pak ta rozmazlená žena ochrnula a on jí trpělivě sloužil řadu let. 3 dny po jejím pohřbu seděl Hari sám v opuštěném domě a najednou vyšlehly takhle ze stropu, vyšlehly blesky pestrých světel a před úžaslým Harim stál sám Bůh Kršna. A řekl, žádal si o duchovního učitele, jestli se chceš pořád ještě učit, tady jsem. A Hari řekl trpce, ale proč tak pozdě, Bože? Vždyť jsem stařec, už nic nedoženu. Pozdě, podíval se Kršna, učil jsem tě přece celý život, jmenoval jsem se Savitri. Nevím, jestli taky znáte tenhle princip, že lidi, kteří nás v životě nejvíc štvou a opravdu nemůžeme jim přijít na jméno, no? To jsou dobří učitelé, to jsou ti praví. K tomu, co, abychom nezůstali jenom u příběhu, můžu říct jenom bacha, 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 dejme si veliký pozor na to, než někoho uznáme za svého učitele a svěříme mu svůj další vývoj. Je na těchto cestách, to už určitě sami víte, je na těchto cestách spousta podvodů. Ten
buddhismus je takový velmi střízlivý a věcný a tam vlastně ta učitelská role není tak akcentovaná jako třeba v hinduismu, kde člověk guruovi odevzdává celou svou duši, prostě svěřuje mu sebe sama. V buddhismu nic takového není. Tam se tomu učitelskému principu říká ušlechtilé přátelství. No, že mezi učitelem a žákem nemá být jiný vztah než ušlechtilého přátelství a žádné klanění, padání na kolena, odevzdávání duše tam nepřichází do úvahy. Tak, ale mnoho a mnoho lidí už bylo nějakým učitelem nebo učitelkou zklamáno a bývá to hořké zklamání. Moc děkuju, moc děkujeme. Ale jako jak to poznat? Jaké jsou ty atributy? Jak to poznat? Jak to rozeznat? Pro člověka, který ještě nemá tak velkou zkušenost. To není žádná praktická rada, protože jenom mnoho prvních zkušeností nás naučí se na to koukat. Učitelská role je příšerně zrádná, sama o sobě je příšerně zrádná. Dokonce v nějakých východních spiscích se říká, že stát se učitelem je poslední velké pokušení ega. Že... Ale... Někdo to dělat musí. Někdo na sebe musí vzít tu odpovědnost a to riziko, že bude někomu předávat. Je to základní pohled, jestli tomu člověku to ego narůstá anebo se zmenšuje. No? Pýcha je jedno z největších pokušení na těchto cestách. A být obdivovaný učitel, kterému mnoho lidí vděčí a klaní se a děkuje, to strašně to ego krmí. To jsou, na tom není nic špatného, to jsou takřka přírodní zákony. Když nás někdo chválí, ego se nakrmí a roste. A je strašně těžké se tomu ubránit, aby nenarostlo moc. Ono je to, ještě toto mě napadá, Aha, už vím. Jednu dobu koloval po internetu údajně Dalajlámův mail. A byla to neuvěřitelná blbina a nikdy nevěřte tomu, že to poslal Dalajláma, toho by nebyl schopen. Třeba jste ho také dostali a ten mail říkal zhruba, rozešli tento mail tolika a tolika lidem a za odměnu dostaneš to a to. Taky jste ho někdo dostal a nevěříte tomu, že to od Dalajlámy. A bylo tam nádherné takové to opravdu, byla to reklamština v ryzí podobě, takové to odstupňování, já už to neřeknu přesně, když to pošleš 10 lidem, tvůj život se mírně zlepší, když to pošleš 20 lidem. Čeká tě, a něco, 5 krásných překvapení příští týden. A teď, když to pošleš, a nevím, jaká tam byla číslovka, 30 lidem a víc, ta formulace doslova zněla, splní se ti všechno, o čem jsi kdy snil. Jenom mimochodem, představte si, dámy, proměnou ten neuvěřitelný bordel v realitě, kdyby se nám splnilo všechno, o čem jsme kdy snili každému. Ale tento mail ukazuje dvě prazákladní iluze, které se dneska na západě k těm duchovním cestám blížou. Jedna iluze říká, meditace a duchovní cesta jako taková je tady od toho, aby ti plnila tvé přání. Medituješ proto, aby se sněl dobře a splnilo se ti všechno, o čem jsi kdy snil. Tuhle volovinu ještě jsme
většinou schopni prokouknout, že od toho tady ta duchovní cesta opravdu není. A ta druhá iluze říká, a je to směšně snadňouňké. Vlastně takhle naťukáš těch 30 adres do mailu, odklikneš a všechno se ti začne plnit. Ani jedno z toho není pravda. A dneska, kdy tak rozkvetl ten duchovní biznis, tolik učitelů, tolik směrů, tolik praktik se nám neustále nabízí, tak oni lákají přesně na tahle dvě lákadla, na neskutečnou snadnost a na to, že tvůj život bude lepší a lepší a lepší. Není tomu tak, nikdy to tak nebylo. A když se podíváte třeba na nějakého křesťanského mystika, v podstatě vždycky byli lidi varováni před úskalými a riziky duchovních cest. Nikdy se nepředstíralo, že je to snadňoulinké a hladké, že je to takové máslo namazané na náš krajíček. Je tam spousta výstražných znamení v těch spiscích, jako nedávejte se do toho, pokud opravdu nevíte, co chcete. Je na to jedno krásné tibetské, tuším, heslo o duchovních cestách, to se mně moc líbí. Lépe je nezačínat. Když už se začne, je lépe dokončit. Jak se na to jednou člověk dá, tak není cesty zpátky. Tak, to by mohlo stačit. Ještě jenom tady od Sašenky, ještě to bylo Sašenko otázka. Ano. Já moc děkuji, paní Danielo, bylo to moc krásné. Já myslím, že nejsem jediná, kdo byl okouzený vaší přednáškou. Chtěla jsem se ale zeptat na jednu věc. Igor tady teď na tohleto téma jakoby načnul. Určitě máte pravdu a já právě v tom nemám úplně jasno v těch věcech, ohledně těch duchovních, nemám jasno ve spoustě věcech, ale ohledně těch duchovních učitelů, jestli to je tak, a já věřím tomu, co vy říkáte, že sem přicházíme proto, aby jsme se učili, tak ke každému k nám přicházejí zkoušky, které potřebujeme, že? A my si ty zkoušky přitáhneme. A teď, proč tady tolik třeba těch duchovních učitelů, protože určitě oni i sem přicházejí s nějakým svým posláním, ať už takovým nebo takovým, ale přicházejí sem, jako každý z nás přicházíme sem s něčím. A jestliže každý si sem přicházíme pro své zkušenosti, tak někteří z nás si zřejmě i přitáhnou tu zkušenost, že přijdou k tomu duchovnímu učiteli, u kterého budou zklamáni. A i to je možná má naučit proto, takže bych řekla, že vlastně tady není nic dobře a špatně. Že to upozornění, aby ten člověk, který už je připraven na toho správného učitele, že je dobrý upozornit člověka, který už je duchovně zralý, je správné slovo, že tady je určité nebezpečí. Ale to stejně přijde jenom to upozornění jenom těm lidem, kteří už jsou připraveni a vědí, že nebo si přitáhnou toho správného učitele, že už to vědí. A ti, kteří to nevědí, a nebo tomu nevěří, tak stejně si přitáhnou na své vibrační úrovni nebo úrovni pochopení takového učitele, který prostě jim bude zase něco dávat třeba i tak, že se zklamou. A i to je dobře. Takže takhle jsem se chtěla zeptat, jestli jste se k tomu mohla vyjádřit. Děkuju, formulovala jste to velmi přesně. Máte, nebo máte pravdu, nemůžu říct, kde je pravda, ale já si to myslím také, že i to zklamání, když přijde, tak nám prospěje. Že zase dámy prominu, je to hrubé vyjádření, ale karma sežere všechno. Všechno, co k nám přijde dobrého i zlého, tak nám může prospět i to, že se zklameme v nějakém takzvaně duchovním učiteli. Je to mnohem nebezpečnější pro učitele než pro žáky. To je to, já jsem přišla, až když Igorova řeč končila, ale taky jsem tam zaslechla varování, jak to Igor formuloval, že zneužití těch duchovních zákonů že je velký zločin. Zneužití duše, ano, která začíná svou cestu k Bohu. Ten žák se z toho nějak otřepe, že je zklamán, ale pro toho učitele je to prostě strašná karmická skluzavka.
když začne zneužívat svoje žáky. A tam není rady ani pomoci. Na to si musí přijít sami. Je to odpověď? Tak, můžu se s vámi rozloučit zase kratinkým příběhem. Máme ještě 3 minuty? Máme. Dobře. Tak, byl takový klášter, který vedl starý mistr, a v tom klášteře žili mniši a modlili se a meditovali. A jednou do toho kláštera přišel chlapík a řekl: poslyš, mistře, já jsem obchodník, já nemám čas, abych tady se modlil a meditoval, já jezdím za obchodem, živím velikou rodinu, modlit se neumím, meditovat taky ne, nikdo mě to nenaučil. A stejně bych rád poznal to, čemu říkáte ta duchovní cesta. Tak mě řekni, je taky nějaká šance pro lidi, jako jsem já? A ten mistr se zamyslel a řekl: no, jistá šance by tu byla, ale je velmi riskantní. No, jestli se to povede, ještě dnes budeš na duchovní cestě. Jestli se to nepovede, přijdeš o hlavu. Tak se rozhodni, chceš? No, ten obchodník se ošíval, protože riziko bylo velké, ale taky nějak cítil, že taková šance víckrát nepřijde. Tak řekl jo. A mistr povolal z kláštera takového mladého mníška, dal tam šachový stolek a do ruky vzal těžký meč. A řekl: vy dva si teď zahrajete šachy. Kdo z vás vyhraje, ten rázem bude na duchovní cestě, kdo prohraje, ten přijde o hlavu. Tak ta partie začala a obchodník se rychle spotil hrůzou, protože zjistil, že ten mladý mnich je velice silný hráč. A tah po tahu, to bylo horší a horší. Ubíhal večer, ubíhala noc. A až když začalo svítat, tak najednou ten obchodník s obrovskou úlevou viděl, že příštím tahem dá tomu mníškovi mat. A už zvedal ruku, aby udělal tah. A najednou poprvé za celou tu hroznou noc clonou jeho hrůzy pronikla taková překvapivá myšlenka. A on si řekl: no jo, a jak tomu ten kluk přijde? Jako proč on má přijít o hlavu jenom proto, že já se chci dostat na nějakou duchovní cestu? A stáhnul tu figurku a udělal jiný, mnohem slabší tah. A v ten okamžik mistr vykřikl: dost, to stačí, jsi na duchovní cestě. Našel si v sobě všechno, co na duchovní cestu potřebuješ. Našel si odvahu riskovat život. A bez té na žádnou duchovní cestu nevstoupíš. Našel si v sobě schopnost soustředění, jak když jde o život. A bez té se na žádné cestě neudržíš. A konečně si v sobě našel soucit, který pro tebe byl víc než vlastní život. A bez soucitu každá cesta splaní a nedovede k cíli. Jsi na cestě, tak jdi. Děkuju vám. Děkujeme. Děkujeme moc, že jsi přijela. A máme tě rádi. Děkujeme. Oběd. Zveme tě na oběd. Já nebudu nic moc říkat, přátelé. Děkuju.
Ještě mu děkuju, Daniele. Děkuju všem. Máme zhruba hodinovou pauzu. Prostě stačíme se.